Zdravíčko. Jejda. V minulém díle, aha, to je dost nahlas. V minulém díle jsem postavil tady tuhle továrnu na stromy, ze které chci časem získávat energii. Díky tomu, že budu dřevo, které z toho vypadne, tak ho budu pálit na charcoal a dřevěné uhlí a pomocí něj vyrábět energii. Sakra, škytavka. To je plán. A já už jsem točím to podruhé teďka to video, protože jsem ho točil včera pozdě v noci a když jsem si ho dneska ráno pustil, tak tam je slyšet, jak jsem unavený a jak mi to nemyslí. Takže znova a lépe. A jak jsem si tak tento díl připravoval a promýšlel, tak to vypadá, že nás čeká obrovský díl nacpaný informacemi, protože to bude spousta kraftění nových věcí a nových principů, takže budu muset se snažit co nejméně kecat a co nejvíce hrát a budu hodně stříhat, protože tohle odhaduju na několik hodin hraní, ze kterého to pak se stříhám. Tak, o co jde? Na tu stromofarmu potřebuju trubky, itemducty, na rozvádění věcí. Ježiš, abych to z toho harvestru mohl rozvést, ty dřeva, které on produkuje a tak dále, tak potřebuju trubky, které přenášejí věci. Buildcraftové trubky mají jisté nevýhody, které si později ukážeme, proč je nechci použít, takže chci použít Thermal Dynamic trubky a chci, aby bylo do těch trubek vidět. Doteď jsem dělal ty opakové itemducty, což znamená vlastně neprůhledné, které se dělají, že mají uprostřed led, čili olovo. Dva tyny a mezi nimi je led. A jejich dělal jsem i proto, že jejich průhledná varianta, itemduct obyčejný, který nemá opakuje, je zase tyny, ale místo toho olova je uprostřed sklo. Ale ne obyčejné, ale jak vidíte i z toho oranžového nápisu je to Hardened Glass. Ten má několik variant, má Blast Glass, Fused Quartz a tak dále a většina z nich je docela drahá. Nejrozumnější je ten Fused Quartz, což je v podstatě rozstavený kvarc z Netheru a vznikne ze 4 kvarců jedno tohle sklo. A pak to jedno sklo, když použiju, tak vlastně získám 6 těch itemductů. Takže budu potřebovat kvarc. Ještě tam bylo vidět, že přeskoč na ten kvarc. Vyrábí se to v Alloy Smelteru, který už mám. Ten mám tady, ten jsme si ukazovali minule, Alloy Smelter, takže zařízení mám, ale nemám quartz. A když půjdu těžit do Netheru quartz, tak jsem si teď vyzkoušel v kreativu, vyskládal jsem si 100 kostek quartzu a zkusil jsem si ho vytěžit krumpáčem, na kterém je fortune. Maximální fortune, kolik to je? Fortune 3, že? Myslím. Výsledek je, že vám to hodí, z těch 100 kvarců mi to dalo 222 těch rozbitých kvarců, kvarcdáz nebo jak se to jmenuje. Takže vlastně zhruba 2,2 krát to násobí, když máte fortune, tak získáte 2,2 z každého kvarcu. Což je mimochodem i číslo, které platí i pro diamanty. S fortunovým krumpáčem z jednoho diamant ore získáte v průměru 2,2 diamantu. Takže bych si chtěl udělat fortune, abych měl toho kvarcu, že jo, co nejvíc. Ale pak jsem se podíval, ukážem si, jak se dá pracovat z nejí, co všechno se dá vyčíst pomocí nejí. Takže jsem se podíval na kvarc, smáčkl jsem U, jakože k čemu se dá použít tady ten Nether Quartz Ore přímo. Aha, ale nemůžu U, když mám tady rozepsáno, takže nejdřív kliknu mimo, abych se zbavil, aby ten kurzor zmizel a teď můžu zmáčknout U. A teď mi to ukazuje vlastně v různých strojích, co se s tím dá dělat. Když máte nějaký si Grindstone, tak ten vám dá 2 z jednoho. To je furt ještě méně než fortune, protože ten dává 2,2. Takže tady si to projdu a hledám, v kterém zařízení, tady je sice 7, ale ze 7 musím do toho dát 7 oreček, takže nic moc. Tady získám jedno, furt nic moc. Hledám, jestli existuje nějaká možnost, která mi dá víc než těch 2,2 při použití Fortune. A hele, tady mi jich dá 6. Zařízení, které se jmenuje Enrichment Chamber. Super. Dál to můžu ještě proklikat a zjistím, že to je asi nejvýhodnější. Případně v tom Sag Millu ještě dostanu 4, plus ještě mi vyhodí Certus Quartz s šancí 5%, což je nic moc. Ale i to by se hodilo, takže Sag Mill, ten už mám taky, ten jsem si stavil minule. Takže i ten je slušný, ale já bych chtěl těch 6. Když to pak proklikáte celé, tak zjistíte, že těch 6 je tady nejvíc, co se tak rozumně dá získat. Takže mě zajímá Enrichment Chamber. Enrichment Chamber je tohle zařízení. Železo, redstone, OK. Jakýsi cirkuit, který buď můžu použít z Industrial Craftu, anebo se dá nahradit z mechanismu. Bojí dvoje je vlastně podle oranžového se to jmenuje circuit basic. Ten zelený se dělá v Metallurgic Infuseru, což je zařízení infuze napouštět, takže to je napouštěč kovů, kovy se v něm napouštějí něčím a tady napustíte osmium redstonem v tom Metallurgic Infuseru. To by šlo, osmium mám a redstone mám taky. A kdybych šel tady tou cestou Industrial Craftu, tak bych si musel vyrobit nejdřív kabel, udělat si iron platey a na to je třeba ještě craftit další věci, které až tak teda nechci, takže půjdu cestou těch zelených karet z mechanismu. Takže budu potřebovat ještě Metallurgic Infuser. A co to ještě ta kostka tady? A na tu potřebuju steel, což nemám, že jo? Tedy steel je ocel a uprostřed je osmium. Osmium se dá, akorát ten steel. Jak vyrobím steel? Záleží jak který, ale můžu ho najít v čestkách, ale já chci steel, který je z mechanismu, že by? To je další druh steelu. Ten taky ne. Počkáme si na mechanismový. Tinkers Constructový ne, Rotary Craftový taky ne. Industrial Craft, Tinkers, tady mechanism. To snad jsem to teď trefil. Ten se dá tady z toho steel dustu. A tak tam, jak se dělá steel dust, jasně, rozemletím stylu, to je logické, ale zase Metallurgic Infuser, který už jsme viděli, uhlí do jakéhosi Enrich Iron. A Enrich Iron je uhlí do železa v tom též Metallurgic Infuseru. Takže touhle cestou bych šel, abych si vyrobil ten styl. Jo, je to teďka dlouhatánský řetězec. Jenom kvůli tomu, že chci dělat průhledné trubky, tak si budu muset vyrobit jednak Enrichment Chamber a kvůli Enrichment Chamberu Metallurgic Infuser. Takže co potřebuju na Metallurgic Infuser? Na Metallurgic Infuser, ten je v pohodě, železo, redstone, osmium a dva furnacy. Takže tohle všechno by mělo být kraftitelné. To všechno kvůli tomu, abych měl z jednoho, jak se mu to říká, z jednoho quartz orečka, tak abych získal 6 těch rozdrcených quartzů. Jenomže, abych vykopal quartz ve stavu orečka, tak potřebuju siltač do Netheru. A já zatím nemám žádné, ještě nemám ani Enchanting Table. Takže je tu další ještě věc, že budu chtít si udělat Enchanting Table. A klasický Enchanting Table, jasně, tam mám nějakou šanci, bude to trvat a budu muset udělat x pokusů, než trefím ten siltač. Takže je tu Advanced Enchantment Table, který se staví z klasického Enchantment Table plus ještě tady tyhle ty věci, což se dá. Eye of Ender, což potřebuju Blaze Powder, který možná mám, ale ještě budu muset zablazama do Netheru. Perly nejsou problém, ty mám z té mob trapky. Takže a tenhle ten Advanced Enchantment Table, to je zas takový mega cheat, který vám umožňuje si prostě to kouzlo rovnou vybrat. Musíte mít příslušné XPčka a tak dále, to všechno jo, ale už tam není ta náhoda, nezáleží, jo, že to je Vabank, že to je Monte Carlo, že nevíte, co vlastně dostanete nakonec, jenom s nějakou šancí. Tady si prostě vyberete, že chci Fortune a dostanu Fortune a hotovo. Takže tohle si budu muset, než půjdu do Netheru na to všechno vůbec to těží, tak si budu muset vyrobit tohleto. Takže teď jdu vyrábět Enchantment Table, To je klasika, krávy mám, kůží bude dost. Nevím, jak se na tom s papírem, ale to není problém, najít papyrus a tak dále. Takže teď jdu vyrábět Enchantment Table. Teď jsem tu nějakou dobu lítal a zháněl kvůli papíru sugarcane, takže jsem je nazbíral, zasadil jsem si je a malý tip a trik, existuje z Extra Utilities, existuje věc Watering Can, čili konev zahradní, která se kraftí takto, miska, železo a nějaký bílý. Například já jsem použil bone meal, ale jinak i nějaké ty bílé barviva z kytek. Dostanete watering can, s tou kliknete na vodu, aby se naplnila, a pak pravý klik držet a zalévat. A ono to funguje v podstatě jako bone meal a urychluje to růst rostlin. Akorát, že nespotřebováváte žádný bone meal, ale máte vlastně jakoby nekonečnou konev, ze které můžete takhle furt dál a dál rozlívat. Takže mám enchantment table s velkým halo. A tady jsem si teda vykopal narychlo enchantovnu takovou nějakou. Řekněme, já bych to chtěl do toho rohu, nebo vlastně když tu je vchod a tady budou až knížky někde, tak se to bude blbě vyhýbat. Ale nechám to takhle, no, rohově asi jo, když tak se to posune, zvětší a tak dále. Takže enchantment table. Teď potřebuju kolem knížky, standardně, myslím, že je 45, nebo jak to bývá, no, 15 knihoven, a to znamená 45, jo, myslím, že tak nějak. 45 knížek, kterých mám zatím 20, takže jdu ještě sbírat zase papír. A nebo vlastně mi došlo, že možná si nejdřív vyrobím ten Advanced, nebo jak se jmenuje, ten lepší Advanced Enchantment Table, a pak zjistím pomocí něj, že si v něm zvolím, že chci Fortune 3, a zjistím, kolik potřebuju vlastně levelů na Fortune 3. Možná nebudu potřebovat 30 a tím pádem nebudu potřebovat tolik knihoven. Takže Advanced Enchantment Table, recept je takový, že se použije Enchantment Table a ještě se obloží dalšími věcmi, nebo já už jsem Enchantment Table položil na zem, tak je tu ještě možnost vyrobit si Table Upgrade. Je to mod, který jsou Enchanting Plus a nic jiného nedělá, než tady ten jiný enchant. A ten upgrade je vlastně to samé, ale minus ta Enchantment Table, protože s tím upgradem jde k němu přijít a kliknout na tu Table a upgradenout ji na tu Advanced. Jelikož já už ji mám položenou, tak použiju tady ten upgrade. Eye of Ender, to ještě zvládnu, obsidian mám, zlato mám a book and quill budu potřebovat, což bych taky asi mohl mít, akorát teď jsem jo, ještě mi zbyl book, takže pírko, inghost a tak dále. Tak a mám table upgrade, zajdu ho tam plácnout. Se shiftem klik a mám advanced, kde si vložím, řekněme, že bych chtěl 8 pixel, no já si vyrobím, ale ono to jde i na ten pixel, akorát, že si vyrobím nový, ale tak dám tam zatím tento a řekněme, že chci Fortune 1, 2, 3, potřebuju Enchanting Con 15, to mám, já mám 38 levelů, to je v pohodě, a tady to píše, že maximum enchant, to vypadá, že mi to teď dá, že potřebuju level 22, nebo jak to tu je, ne, maximum je, toto se to umí, tady s těmi 6 nebo kolik jich je knihovnami, to umí level 22 a mně stačí asi level 15, tím pádem na Fortune 3 mi to stačí. Takže akorát si teď vyrobím nový 8-jový paxel, abych si neenchantoval tady ten opotřebovaný, i když ono to dokonce za XPčka umí opravovat. Takže tady to R, repair cost je 0. Aha, zajímavé. Jo, fakt 0. Tak jo, tak repair. A nic, co? Tak to možná neumí opravovat tady ten druh, ale možná diamantový by to mělo umět. No dobře, ok. Takže si vyrobím paxel, ještě zase 8-jový, jaký on má výdrž? 700. Jo, to do toho investuju. To je jedno. A já nechci Fortune, já jsem chtěl Silk Touch vlastně. Teď jsem říkal, že to chci těžit Silk Touchem, abych to mohl pak rozebírat, takže změna. Co mě bude stát Silk Touch? Silk Touch, jenom za 8, takže to vypadá, že to je v klidu. Silk Touch je levný. Tudíž mi nebude líto ho dát na 8-jový paxel, který má jenom 800 výdrž, nebo tak nějak. Takže 8 a vyrobím si nový paxel. Což znamená vyrobit lopatu, krumpáč a sekírku. A pak je spojit lopata, ale sekírka, ale krumpáč. A teď trefí to pořadí lopata, krumpáč, sekírka třeba. Jo, trefil jsem ho a mám nový 8-jový paxel. Tak, šup a tady si ho enchantnu. Vrazím ho sem, vyberu si Silk Touch, kost 8 a ještě bych mu dal Unbreaking, co to dá, 12, 21, těsně, mělo by to být, Unbreaking 3, Silk Touch 1, enchant, klik, mám to tam, Unbreaking 3, Silk Touch 1, super, a když už tu jsem, co tam ještě můžu přihodit, sežralo mi to těch X a mám ještě 17, Soulbound je enchant, že když zahynu, tak jak se znova narodím, tak ho budu mít u sebe, nepřijdu o něj. To se docela hodí. Efficiency, XP boost, to ani nevím. A Flimflam je otravná věc, tu nebrat. To je trolling na hráče nějak, jestli si vzpomínám. Dobrý, takže mám, to mi zatím stačí, aby to mělo Unbreaking a Silk Touch na těžbu teda těch kvorců v Netheru. Tak, super. A když půjdu do Netheru, tak si tam chci uzmout a vzít si sebou Blaze Spawner. Díky tomu doli, který je z modu Jabba, je možné i převážet spawnery, akorát, že to vyžaduje lepší doli, diamantovou, čili upgradenou tu obyčejnou pomocí 3 diamantů. OK. To umím. Tak, takže mám doli. A teď teda velká výprava do Netheru. Doly mám, potřebuju tam zabít nějakého blaze, abych získal blaze rody, ne, blaze nepotřebuju zabít, já tam potřebuju ten kvarc vlastně, jasně. OK. Tak. Takže jde se do Netheru. OK, žiju, dobrý. Tak, hodím se do netopíra zase. Jsem přímo u základny, takže dobrý. Teď jde o to najít blaze. Už nějaké slyším. Zatím nahrávám 48 minut. To, co jste zatím viděli, trvalo 48 minut reálného času. Je tu, nestřílej. Jako netopír toho moc nevydržím, takže si nemůžu moc vyskakovat. Tak, jsem tu. Změním se zpátky na normálního. A když teďka zabiju blaze, tak se budu moct měnit na blaze. A blaze nehoří, může do lávy a lítá. Blaze je skvělá možnost morfu, právě do Netheru se to velmi hodí. Protože kvůli tomu, že je nehořlavý teda, to je ta hlavní výhoda. Takže teď jde o to najít nějakého blaze, aspoň jednoho zabít. A pak už jsem vlastně odolný proti blazům, protože blazeové střílí ty svoje střely, které nevybuchují, jenom zapalují. Oni nemají, jakoby, že by poškozovali samotným výbuchem, tak jak třeba gáz, který střílí výbušné, ty koule, blazeové jenom ohnivé. Tady nic. Nakonec tu nebude pořádný Blaze Spawner nikde, co? Tam je Blaze Spawner. Cože? To já ne, to on sám spadl. Takže tam jsou taky blazeové, sakryš, jak se tam rozumně dostat. Jako netopír moc k blazům nechci. Tady je černý skeleťák, pojď. Nechoď furt po tom okraji, spadneš dolů a já z tebe nebudu mít nic. Já potřebuju tvoji hlavu nebo kostí nebo tak. Au, dal mi, sakryš. Nebo je za mnou ještě jeden? Podle zvuku není. Přežiju to, měl bych. Hele, Blaze, počkám. Asi se trošku vyzdravím, je tam díra, není. Tak hrna Blaze, banzaj. Zkusím být tady, ať mám kam uhýbat, kdyby střelil. Au, no stejně to stihl. Sakryš, hořím, dobrý, fu. No a teď by mělo jít. Ani jsem si nevšiml, jestli tam byla ta animace. A nebo jestli už náhodou zminula. Aha, je tu Blaze. Takže se změním v Blaze. Což způsobí, že začnu kouřit. Ne, já jsem to už, ukazoval jsem to asi už i minule, teda nastavování těch. Tak já už asi mám Blaze z minula, tak asi kecám, možná už jsem tu byl. A tak teď si jdu pro spawner tím pádem. Teď se nemám čeho bát v zásadě, klidně si po mně střílejte, já stejně nehořím. Tady je Blaze spawner. Nehořím, kýš, marné. Maximálně mi můžou zblízka kousnout. To jo, to oni umějí. To je co? Cheating. No dobrý, necháme toho kočkování, hoši. Já vám vezmu spawner. Ještě se zvednou, mě nekousli, pokud možno. Vezmeme si dolíka a klik a máte po spawneru. Teď ho mám já, teď budu zpomalený, že jo, protože mám u sebe dolík, ve které něco je. No a teď můžu tady plundrovat veselé Nether. Mám teda silk touch, takže skvěle i na... A lítám a nebojím se lávy, protože jsem Blaze. Silk touch skvěle i na Glowstone. Protože pokud vím, tak standardně, i když těžíte Glowstone silk touchem, teda i fortunem, tak z něj vypadne v průměru méně než 4 kousky a na složení zpátky kostky Glowstoneu potřebujete 4 ty rozbité Glowstony, takže vlastně člověk je na tom ztrátný, když to vytěží a rozbije to, i když to rozbije fortunem, tak když to pak složí zpátky, tak dostane méně než vlastně rozbil. Takže radši to těžím silk touchem, abych to měl v té formě nerozbité, a až když potřebuju přímo ten prach, který z toho je, tak teprve pak to rozbijím. Tak a tady máme v celku quartz. Z každého bych měl dostat 6 kousků potom, až to úspěšně zpracuju v tom zařízení. Jo, a když už jsme v Netheru, tak jsem si ještě vzpomněl na jednu věc, kvůli které jsem speciálně instaloval mod X-ray, rentgen, který umožňuje v podstatě dívat se pod zem nebo do skály. A to kvůli ukázce toho, jak je to s lávovými kapsami v Netheru. Jak asi víte, v Netheru, když kopete, tak se vám občas stane, že se vylije láva. Jsou tu prostě kapsy 1x1, jednokostkové kapsy lávy, rozmístěné různě v tom masívu. A jsou nebezpečné. Já jsem si ten X-ray nastavil tak, aby ukazoval jenom lávu. Takže když to teď zapnu, klik, tak získáte představu, kolik těch kapes tu je. Od doby, co jsem to takhle prakticky viděl někoho ve videu, jsem teda získal jiný respekt při kopání v Netheru, protože jo, v téhle stěně podívejte se, kolik lávy tam kde číhá. Jo, to je všechno v tom uvnitř, v těch stěnách. Takže taková jenom ukázka, jak si dávat bacha v Netheru. Tohle by vás mohlo přesvědčit. Doba hraní hodina 3 a jsem zpátky z Netheru. Doufám, že to neprší, já jsem Blaze, to by se mi nelíbilo. Hodím se zpátky na člověka. A mám asi přes 2 steky ještě dva steky kvarců, stek a něco glowstoneů. Takže to bychom měli. Tady někde je bedna nedrová. Do ní si to zatím vyházím. Jo, a soul sand se tam natěžil. Tak a teďka jsme říkali, že to chci namlít v čem, jak se to jmenovalo? Enrichment Chamber. Takže jak to bylo? Enrichment Chamber a ten potřebuje steel. A steel potřebuje, to je špatný steel, já chci steel z mechanismu asi. Tady a ten potřebuji Metallurgic Infuser. Metal. No tak. Metallurgický infuser je tady. Furnejsky, redstone, železo a osmium. Železo, osmium, jasné. Takže Metallurgic Infuser. Voilà. A přidám si ho tady do mé série. Jo, tady mám ještě věci nevytěžené. Přidám si ho do mé série, ale teď přemýšlím. OK, posunu si. A nebo ne, dám to vedle, nebudu si posouvat. Dáme ho tady. A celé bych to asi vykopal a zapojil bych tomu energii ze spodu. Tady nestraší ten... Tady ta věc. A navíc jsem si minule na tu stromofarmu vyrobil jiné trubky. Podle mého názoru v tomto případě lepší trubky, takže těhle se zbavím. A tady mám ten Leadstone Flak Ducks, který přenese 200 RF za tyk, což je fajn. Akorát, že teď jsem tu ten Survivalist Generator jsem dal tam, že jo, je teď použitý v stromofarmě. Takže já budu potřebovat jiný zdroj, další zdroj energie. A buď to další Survivalist Generator, který má ovšem dost nízký výkon, teď jsem tam teda rozvedl energii, a tak si vyrobím výkonnější generátor tentokrát. O jeden řádek, jakoby o jeden řád výkonnější. To je, když se podíváme na ten Extra Utilities generátory, tu je ten Survivalist a hned za ním další je Furnace Generator. A Furnace Generator je zase spousta železa, redstone a furnejska. Ten si vyrobím a mám Furnace Generator. Prásknu ho tam. Je, napojil se a hodím do něj. Ideálně do něj hodím, přemýšlím, protože když jsem v něm, podíváme se, vygeneruje 20 000 RF na 40 RF za tick. Ten Survivalist vyrobí 80 000 RF, jestli se nepletu, ale rychlosti jenom 5 RF za tick. Takže z jednoho uhlí sice vyrobí víc energie, ale trvá mu to díl. A kapacita je na 100 000 tady, takže to se v pohodě vejde. Tak já bych udělal, protože tam platí stejná finta jako s klasickou furnejskou, že se vyplatí používat Block of Coal. Dělám si Block of Coal, za kterém je 9 uhlí, ale přitom se z něho vyrobí 10krát víc té energie, 200 000 oproti 20 000. Takže získám zdarma jakoby jedno uhlí. Jo? Ovšem 200 000 nemám kam uložit, tady se vejde 100 000 a tady už je plno. Tady už je plno, ale tady bude ještě volno. A tady se vejde nevím kolik, protože to je zase z jiného modu než tyhle dva. Tyhle jsou z Ender IO a tohle je z mechanismu. A oni každý ukazují po svém ty zásoby. Ale tady se dozvím, že to používá 20 RF za ty, když to pracuje, takže to je fajn. Takže já tam dám, to se spotřebuje. Akorát si předem bych si měl ujasnit, ať tu energii neplýtvám zbytečně. Jakmile to začne vyrábět, tak bych ji rád začal hned spotřebovávat, abych ji měl kam uložit. A nebo ještě uděláme další věc, to bych mohl. Udělám si zásobárnu energie, to znamená baterku v podstatě. Jedny z těch šikovnějších se jmenují kapacitor bank, myslím. Tady jsou zase z Ender IO. a zajímá mě tahle ta basic. Jinak kdybyste se tu do toho dívali, tak tady je několik těch baterií, které mají v závorce deprecated, to znamená nedoporučené, protože to jsou ještě jakoby staré typy z dřívějších verzí, které tu jsou jenom kvůli kompatibilitě se starými verzemi, aby lidi, co jsou na ně zvyklí, ještě je mohli používat, ale už se nedoporučují a časem asi zmizí. Takže tady pak je, a jsou jich celá řada, jich basic, pak je nějaký Vibrant, jo, a dají se stupňovat jejich kapacity, ale my začínáme na basic. Tady je vidět, že se do ní vejde milion RF, se do ní dá uložit. A kraftí se takhle redstone, železo a tady ty basic kapacitory, které jsou tohleto. Copper, 2 redstony a golden nuggety. A jsou třeba 4, takže já si jeden vykraftím. A mám kapacitor bank, který si tu prostě připojím k tomu všemu. Kam ho dáme, aby nějak moc... Já ho dám ještě níž, aby nezavazel. Tak, je tam. Můžeme se, no, můžeme na něj se podívat takhle. Teď má 0 z milionu. Jo? Když do něj vlezem, tak tu se dá mu nastavit, omezovat maximální vstup a výstup, kolik RF může přijímat a vysílat. Zatím, když je to ten milionový, tak maximum je 1000. Když máte pak vyšší, třeba 25 milionů, tak bude mít 2,5, teda bude mít 225 tisíc potom. Jo? Vždycky je to uměrné té kapacitě. Takže teď tu můžu vrazit Block of Coal, který tam vydrží 4 minuty a už to generuje těch 40 RF. Když se podíváme na tu baterku, tak všechno to jde zatím sem asi, jo, tady se to nabíjí. 6000, takže taky asi 10000, 8000, jo, RF se tu vejde a teď už to půjde tady do té baterky pravděpodobně, ne, kam to ještě leze, kdo ještě není, on samotný není nabitý asi, jo, ten se teď nabíjí tady sám sebe a až to nebude mít kam dávat, tak to začne spát do té baterky, do které se vejde milion, takže teď mám rezervu v pohodě. Tak a jdeme vyrábět to, co potřebuju, já tohle to potřebuju kvůli tomu, ocel prostě potřebuju vyrábět. Tady se můžeme podívat na recepty a podívat se, jak se dělá ocel. Ocel se dělá, že se nejdřív vyrobí ten enriched iron, jo, a taky to budu vyrábět pak ten control circuit. Tady se dělá iron plus charcoal nebo coal a tak dále a je z toho jeden. Takže tam dáme, iron mám a coal mám taky nějaký, takže tu se dá coal, on zmizí a tady se naplní, že jich je tu 60, 10 je z jednoho a to je jeho zásoba, do které se ten coal jakoby přetaví a teď tu dáme k tomu ten iron a ono to do něj začne tedy, vlastně ten coal teďka zmizí jeden, kolik ubyde, asi 10, bude tu 50, předpokládám, jo. Jo, takže teď mi to vyrobí 6 tady těch enriched ironů. Tak a já se chci podívat, jak se jmenovalo to zařízení, nejjednodušeji se podívám, takže zase si to najdu přes ten quartz. A je to Enrichment Chamber. Já budu potřebovat ty styly 4, teď mi to vyrobí 6, takže jsem v pohodě. OK, Nether mám. Teda osmium. A pak jsou tu ty, což je redstone do zase osmia. Osmium mám, redstone mám, OK. Jo, tady se to úspěšně nabíjí, přibývá, takže to vyrábí víc energie, než spotřebuje zatím tady to zařízení. Tak, hotovo, tady je prázdno a tady mám 6 těch enriched. A ty se teďka, aby z nich vznikl ten styl, tak se zase musí opět koulem na, takže 6 uhlí zase ideálně, protože jich mám 6. Uhlí mám ještě jakž takž, to není až tak úzký profil. Případně můžu použít charcoal, který bych si vyrobil tam z těch stromů, ale teď to nebudu hrotit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zase jsem jich tam nabil a teď je vezmu a nechám je zase znova tím uhlím obohacovat. A výsledný ocelový prach můžu hned hodit vedle, kde mi to z něj přepálí, doufám, ocelové ingoty. Takže mám 6 stýlů, který se tu jmenuje Refined Iron Ingot, ale i podle oranžového nápisu je, že to je Ingot Steel. Tak bacha na to, až to budete hledat někdy v inventáři, tak ono se to taky nemusí jmenovat Steel, ale jako Refined Iron například. Tak a teď si tu chci vyrobit ty zelené kartičky ještě, podíváme se do receptu, čili osmium a redstone. Kartičky byly myslím 2, tak zkusíme dát jenom 2 redstony, zase se tu zpracoval, je tu napsáno 20 a 2 osmia tím pádem snad. Jak to tu vypadá, tady ještě není plno a už to dojelo, už to teda energií, teď je tu uložená necelých 100 tady, tady je jich 100 a tak dále. Tak, kartičky mám, no zkusím, jestli už mám vše, abych si mohl vyrobit Enrichment Chamber, jo, takže nejdřív ten steel casing, fajn, mám ho, karty mám, irony mám, redstone, to by mohlo jít, jo, tak a mám Enrichment Chamber, což mi umožní konečně z těch. Takže si ho tu zase, aha, to jsem, jo, ano, v pořádku, vyrobit z těch, namlít ten quartz nejšetrnějším způsobem. Tak zase nabíjíme a mě ho bude stačit zatím, nebudu to přehánět, takže si ho tam dám třeba 16, což bude furt ještě, když dáme 8×6, to bude nějakých možná 30. Ukaž na mel to, bude z nich 6, doufám, že jo, že to nebyl kec, v tom nejí. Paráda, tak. A ty se zase musí tady spálit, jestli se nepletu, ale to není pálení v normální peci, ale mu tady mám zapřepnuto do režimu normální pec, ale tohle je vlastně alois, to je jakoby slitina, která se vyrábí z toho kvorcu, takže to musím přepnout na slitinu, jinak mi to nedovolí vyrábět to sklo, o kterém jde, abych mohl udělat ty trubky. A už tu vzniká, jo, ono jde do bedny, takže tady už mi vzniká Fused Quartz, to je ten Hardened Glass vlastně podle oranžového nápisu a ten potřebuju na trubky průhledné, tak už se to blíží. Hodina 20 zatím. Tak mám 12 těch skel, teď potřebuju tin, abych si z nich udělal ty trubky, ale. A teď se ukáže, rozbije se, nerozbije, dá se rozbíjet obyčejným krumpáčem, výborné. Vyrobím si jich zatím 36 a jdeme to zkusit teda konečně zapojit. A ještě bych si vyrobil i tady ten lepší generátor i pro tu stromovou farmu, ten furnejsový. Takže pojďme do farmy. Tady to stále ještě osekává listí víceméně. Ještě pořád tady jede ten, do kterého jsem hodil, ještě hodinu pojede, protože jsem do něj hodil právě Block of Coal a to vystačí nějak na 2 hodiny. Ale ta energie je dost slabá, kterou to produkuje. Kolik je hodin? Jo, den, dobře. Já si to trošku rozšířím. Takže aktuální situace je taková. Tady je sklízeč, který už má, který je plný sladže, ale to nevadí, jak jsem zjistil. On prostě se zaplní a pak pokračuje dál a sladž nevzniká, takže OK. A tady jsou nějaké výsledky jeho práce. Dřevo, saplingy, eply a tak dále. A my chceme to nedávat do bedny, ale posílat to trubkou a v nějakém koloběhu z toho v peci z toho dřeva vyrábět dřevěné uhlí a tím zase v generátoru pohánět celý ten systém dokola. Generátor zatím furt běží, já ho vykopnu, přijdu sice od zbytek toho uhlí, ale budiš, tak, bude klid, tady to zarovnáme, tady je napájení, oba dva jsou napájené, obě dvě ty kostky jsou napájené a já si tady vyvedu teda ten itemduct, který jsem si teď pracně vyrobil, kterých jsem chtěl, aby byl průhledný. Tak. A ještě si tu udělám místo. Tak. A teď. Co tudy půjde? Já pak tu bednu odpojím a napojím to přímo na ten harvester, aby ty věci, které on harvestí, vlastně šly rovnou do trubky. A máme tu duby, takže půjde tu dřevo, saplingy a jabka. Já z toho chci, pro začátek z toho vyfiltruju jabka, aby se mi tam nepletly. To udělám jednoduše tak, že vezmu better chestku a já ji dám někde kousek dál. Plácnu ji třeba sem, mám u sebe nějaké jabko, nemám, dosáhnu, měl bych. Vezmu si jabko a dám ho tam, 8 jablek. Tím pádem ta trubka funguje tak, že vždycky doručuje ty věci do nejbližšího úložiště, které tu věc přijímá. Takže když tu půjde putovat jabko, tak jabko jede trubkou a tady se dostane na rozcestí. Buď může jít rovně nebo dolů. A zjistí, že dole je inventář, který přijímá jabka. Takže se jabko pošle sem. Čili všechny jabka, které tu pojedou, skončí v tomhle barelu. Tím pádem za barelem dál už žádné jabka nejsou, jsou vyfiltrované. Trubka doručuje vždycky do nejbližšího úložiště. I kdyby o jedno dál bylo bedna, do které taky jabka můžou, tak stejně do ní nepůjdou, protože tahle bedna je blíž, tahle barel. Takže zbavil jsem se jablek. Saplingy. Saplingy naskáčou sem do planteru, takže to je další krok, jak se zbavit saplingu, z toho vyfiltrovat je pryč, takže když to dotáhnu sem až k planteru, tak tady na tomto zase, to bude pokračovat dál, takže na tomto rozcestí se saplingy odeberou do planteru sem. Takže zbavil jsem se jablek, zbavil jsem se saplingu a tady už mám jenom dřevo. Takže dřevo chci pálit. Přemýšlím, jak to tu, aby to bylo jakž takž jako uložené, aby to tu nebylo strašný spletenec, ale on to nakonec stejně asi strašný spletenec bude, to moc nevymyslím. Takže tady máme dřevo. Bych to udělal. Já jsem si vykopl tu pálící čestku, kterou na to chci použít, protože ta nespotřebuje žádnou energii a já chci vyrábět energii, takže tady bude pálící čestka, do které půjde to dřevo. Dřevo se tu přemění na charcoal, na dřevěné uhlí a to potřebuju do generátoru. Vyrobil jsem si ten survivalist nechci, vyrobil jsem si ten silnější furnaceový generátor a kam ho dáme? Dám ho třeba někam zde. A tudíž z té česty bych to zase vytáhl spodem, ten vzniklý charcoal, a poslal bych to tady spodem do generátoru. Akorát vytáhnu, tak ta česta to sama ze sebe nevypudí. Na rozdíl od toho harvestru, který když jsem tam neměl tu bednu, tak vlastně z něho lítaly na všechny strany ty saplingy a dřevo, protože on to sám ze sebe vlastně pod tlakem vypouští, takže tam není třeba žádná specialita do té trubky, on to pustí sám. Ale tady bude třeba specialita a to je servo. Servo je věc, která vytahuje, můžeme si to ukázat ještě jinak. Já to tady ještě zruším zase tuhle čestku a dám tam obyčejnou čestu, která nemá v sobě ty pálící upgradey, takže se bude chovat jako prostě obyčejná čestka, do které se dá dát všechno. Tak, dáme si tu čestku. Abychom si ukázali, jak funguje servo. Servo je věc, která se dává na tady ten okraj trubky někde. A servo je věc, která vytahuje věci z toho připojeného inventáře. Takže když dám servo sem, k té bedně, ve které jsou teď ty věci, tak ono nám nasimuluje to, jak to vypouští vlastně ten samotný harvester, tak já to teď budu vytahovat z té bedny chvíli. Když na něho kliknu, tak je tu možno nastavit blacklist a whitelist. Blacklist, to už myslím, že jsme se o tom bavili. Blacklist znamená vytahuj všechno, kromě toho, co je tady v těch třech okýnkách, a whitelist znamená nevytahuj nic jiného, než to, co je v těchto třech okýnkách. Tady se dá nastavit, že to vytahuje po čtyřech, každou chvilku vytáhne 4 kousky. Jde to obrat, že to chcete po jednom, po dvou, po třech, po čtyřech, víc nejde než 4, protože tohle je jenom základní servo, pak se dají vyrobit lepší, dražší a ty umí vytahovat jakoby po větších množstvích až třeba celý stek najednou. Teď to ještě nic nevytahuje, a dáme blacklist, aby vytahoval všechno vlastně. Jo, blacklist znamená všechno kromě. A já tu nic nevyplním, takže to bude znamenat všechno, protože žádné kromě něčeho tu není vyplněno. Akorát, že teď to čeká, že standardně to servo, když ho vykraftíte, tak ono je takové, že vyžaduje redstone signál high. Tady tím klik dám, že ignoruje redstone signál, tudíž nevyžaduje žádný redstone signál a ono by teď mělo začít vytahovat z té bedny věci. Výborně. A díky tomu, že jsou prohludné trubky, uvidíme, jak to funguje. Takže jedou saplingy. Saplingy nikam. Saplingy by měly skočit do tam. To vytahuje to pravděpodobně v pořadí, jak je mi to tady. Takže nejdřív pojedou saplingy, pak jabka, pak dřevo a tak dále. Saplingy jedou a tady udělají šup a odbočí si, protože tam je nejbližší inventář, který je přímá. Tady zmizí a on je hned vysadí nahoře. A dochází mu energie, protože já jsem teď ukopnul ten generátor. Takže bychom tady bych hodil tedy nějaký koul. Zatím třeba jeden, jenom ať se... A je hned slyšet nahoře, jak to sklízí, jo, že to má vyšší výkon, tenhle ten generátor, a stíhá hezky zásobovat ten harvester, který teď harvestí mnohem rychleji než předtím. Takže tady to vytahuje a už jedou jabka. Podíváme se na jabka, tady je barel s jabkama, kam by to mělo šup, samo přiskočit 12 jablek. Jo, hezky se to třídí. Ještě je tu věc, že ten barel se dá zamknout. Teď zkusím, myslím, že se shiftem klik pravý, dělá se tu zámeček, což znamená, že tenhle, a už jdou i dřeva, které by měly tedy skončit tady v té bedně. Saplingy odbočí. Když dám zámek, tak to znamená, že i když toho všechny ty jabka vyndám, je tam 0 jablek, tak ten barel si pořád pamatuje, že do něj patří jabka, a tudíž bude do sebe stahovat jabka. Kdyby tam ten zámeček nebyl a já bych z toho všechny jabka vytáhl, tak by nejbližší věc, která byla kolem, vlezla do barelu, protože nemá-li nic přiděleno barel, tak bere všechno a barel by se stal barelem toho něčeho. Takže kdyby jsem jako první jelo kolem dřevo, tak by se stal barelem na dřeva, což mi nechcem, takže jsem mu zamkl, aby si pamatoval, že je určený na jabka. No a dřevo hezky, jo, ignoruje všechno a končí tady v čestě. Takže takhle to přesně, takhle chci, aby to fungovalo. A tady teď dáme další, teda to servo, už to vytáhlo všechno z bedny, ne, ještě jedou věci. Ale to nevadí, já to z té bedny, je tam toho moc, mám to nechat dojet? Jo, je tam toho moc, takže já to servo vytáhnu, typuju se shiftem pravý klik ne, levý klik taky ne, takže to budu muset asi ukopnout pixelem, možná se shiftem, jo, to možná klíčem vyšlo ještě, to jsem mohl zkusit pozdě. Tak, teďka si teda zruším tuhletu bednu, já ji takhle seberu a ten item tak napojím přímo na ten harvester. Tak, čili teď už ho bude zasovat přímo z harvestru. Rovnou věci pojedou z harvestru. Tak, tady došla energie evidentně, všechno to stojí a nesklízí, nevadí. A já tento servo potřebuju zde, akorát zase si to z téhle bedny vyndám, to dřevo zatím. Bednu ještě zruším, protože tam přijde ta pálící bedna, která z nich je pálící, že teďka typuju, že ta horní, ups, takže si tady dám pálící bednu zpátky, když se na ní podívám, kde je, doufám, že daleko, kladívkem, tak ano, je to ta s Furnace Upgradem, tak, no a já si teď mám dřevěné uhlí nějaké, čárkou nemám, takže si tu nechám v té bedně spálit jedno dřevko, které rychle vytáhnu dřív, než je ten čárkou, stačí to, co jsme si ukazovali, když ho tam nechám, tak on ho přepálí na grafitový blok, což my nechcem. My chceme ten čárkou hned vytáhnout ve chvíli, kdy se teda ze dřeva stane čárkou, tak ho chceme vytáhnout. Takže si vezmu jeden čárkou, dám tu ten, je tam něco, není tam nic, dám tu to servo a zapnu ho na whitelist. Vytahuji pouze to, co určím. Vytahuji čárkou, dám ho tam, aby ignoroval zase redstone, a teď by to servo, jakmile se objeví čárkou v bedně, tak by ho mělo vytáhnout a poslat do generátoru. Což si ověříme tak, že tam hodím oak, třeba 6. Čárkou zmizel. Čárkou zmizel. Jo? A už tu jedou čarkouly, přijedou do generátoru, generátor se rozvrčí a začneme zase sklízet. Jo, shora se ozvalo, cik, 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 jak to tam hezky sklízí. Takže mám zapojen základní perpetuum mobile systém, který jezdí furt dokola, saplingy se doručují zde, charcoal se doručuje zde, vzniká bedně automaticky ze dřeva, tady už zase něco jede, jo super, spoustu dřeva to vyprodukovalo, takže už tu jede hromada dřeva, bude spousta toho charcoalu tím pádem. A už to tu leze a už to bude vznikat čárkou. Tak, akorát to má několik ještě problémů. Totiž, toho dřeva může být tolik, že tady se to zaplní čárkoulem, bude jich tu 64 a tady už teda čárkoul nepůjde dávat. Tyhle ty trubky jsou tak inteligentní, že nevytáhnou věc, kterou nejde doručit. Takže když zjistí, že tady je plný inventář, že vlastně žádný inventář ten charcoal nepřijímá, tady na té lince, tak to servo ten charcoal nevytáhne. A když ho nevytáhne, tak se z něho stanou ty grafitové bary, což nechci. Takže já vezmu další Jabba barel. Přemýšlím, jak ho tu dám nějak esteticky, ale asi nic moc nevymyslím, takže ho dám, anebo já ho dám pod to dáme tady. Ještě to prodloužím. A dám ho do země. Můžu, uvidím, to se dá když tak přestavět. Takže dáme tady barel. A do něj asi to půjčím čarkoula. Ne, já mám čarkoul, dobrý, tady je. Takže do něj dám čarkoul. Blík ještě ho pro jistotu zamknu na čarkoul. Takže teďka, jelikož nejbližší inventář, který přijímá čarkoul, je tady ten, takže čarkoul půjde sem, ale až se to tady zaplní, bude tu 64 čarkoulů, tak další čarkoul půjde do bedny, kam se vejde 4000 čarkoulů, takže tím jsem získal nějaký čas na to, abych to zpracoval. Tím pádem mám vyřešeno, že se tu nebude ucpávat ta pálící bedna. Totež platí pro... jde tam, teď už to sklízí teda pěkně, spousta dřeva, paráda. Totež platí pro tady tuhle věc, těch saplingů padá víc z těch stromů, než vlastně se spotřebuje, takže tady se po čase tohleto zaplní saplingama, bude tu všude stek saplingů, bude to plné saplingů a zase zbytek saplingů, co s nima, nebude je to vytahovat, budou tady vypadávat ven na zem, protože nebude ta trubka je nevezme, protože nemá kam doručit. Takže opět stejný princip, když tady to se zaplní, tak saplingy pojedou dál, takže někde tu dál bych dal zase barel, který bych určil na saplingy, akorát, že teď tu žádný nemám u sebe, co asi, a tady žádný nevytáhnu, protože ty se ještě sází. Takže tady pak později nastavím, aby sem šly saplingy, takže až se tohle zaplní saplingy, tak další saplingy budou moct jít do barelu a budu mít zásobu saplingu pro nějaké další věci. Na ty barely se pak dá takzvaný Void Upgrade, který znamená, že když je ten barel plný, tak přesto přijme věc a zahodí, což je ideální, to chceme. Tím pádem pak mám zajištěno, že jo, například tady, až bude i tenhle barel plný, tak zase by se mi tu hromadil charcoal a měnil by se na ten grafitový blok. Takže já později tomuhle barelu nastavím ten Void Upgrade a tím pádem, i když bude tenhle barel plný, tak pořád bude přijímat charcoal, akorát ho bude zahazovat, nebude se tu nikde válet na zemi, prostě ničího v podstatě, zahazuje ho někam do voidu. Tím pádem pořád bude možné z téhle bedny vytahovat charcoal bez ohledu na to, jak je to plné. Takže tyhle ty upgradey si pak dám na všechny ty barely, aby se mi nikdy nestalo, že se mi to ucpe vlastně tím, že se to zaplní příliš věcmi. Tak, saplingy, co tady ještě asi pořád neseženu, tak já zkusím, ono je den, tak já vylezu, tam ten pavouk sice, jak to, že si zlídí den, to už je 9:20, zajímavé. Tady je zrovna saplingy, výborně, ty tu vypadly, protože neměli asi kam jít chvilku, jo a tady už se to vysazuje čím dál víc, už díky tomu, že to dostává ty saplingy, tak už to vlastně osazuje celou tu plochu masivně a dokonce stihl, jak se dívám, už teda i ty stromy vyčistit. To zařízení postupně prochází ten kostku po kostce, takže trvá chvilku, než dorazí k těm stromům. Už k ním dorazila, už je teď bude sklízet zase. Takže paráda. Sklízíme, tvoříme. A mám teď sapling, takže ho tu můžu taky nastavit do toho barelu, že bude saplingový barel. Ono je to v celku jedno, protože tady by přes tohle by se nemělo dostat nic jiného než saplingy. Leda, že by se dřív zaplnili třeba jabka, tak pak by jabka prošly až sem a skončili by v tom barelu, ale pravděpodobně dřív se zaplní a zase to zamknem. Tak a mám zajištěnou, ne sice perpetuum mobile, protože ty barely se zaplní, takže já budu muset, jo, v dohledné době tam dát ten Void Upgrade, ale zatím, než se zaplní, než se tam dá těch 4000 itemů, tak mám čas zatím v klidu, v pohodě. A hele, tady už je plno, už nastala ta situace, 64 čarkoulů, takže přebytečné čarkouly už jdou, už jich tu mám 20 v bedně. Blbé trošku je, že tady stačí, aby se trošičku jenom spotřebovala ta energie a hned začne spalovat ten charcoal. A přitom, jo, teď přestane, protože má plno, ale stačilo, aby jeden z těch strojů zase spotřeboval kousek. On zjistil teda, že mu tu ubylo, že zase má místo, tak hned startuje charcoal. Přitom ideální by bylo, kdyby ho startoval až tehdy, až tu bude místo na 20 000 RF, protože ten charcoal vyrobí těch 20 000, ale tady stačí jenom, aby to bylo místo třeba na 1000 a on už startuje a spálí ten charcoal. A zase zbytečně, protože třeba, jo, tolik energie se nespotřebuje, takže on pak to, co je navíc, zase se pálí na prázdno. To je takový lehký nedostatek, ale budíš, charcoalu je dost, jak vidět. Nic mě to vlastně teď už nestojí, teď to chodí do kolečka, už do toho nic nevkládám. Energii si to vyrábí samo, běží to samo, všecko to jede samo, takže můžu plýtvat v zásadě, protože to mám zdarma. Takže mi nevadí, že ten charcoal se tímhle způsobem plýtvá. Když budu mít toho charcoalu ještě víc, tak to můžu hodit další generátor vedle a můžu generovat dvakrát tolik, 80, budu mít RF a tak dále. Taky si tu zapojím potom, tady si udělám odbočku a vykopu si tu tunel až k vlastně k mé základně a budu tu energii odsud čerpat i tam na napálení těch věcí. A nebo bych si mohl tady udělat naopak udělat tu item duct, který by mi vedl do té základny ten charcoal a já bych si ho tam pálil v generátoru vlastně, a taky varianta. Ale asi udělám jakoby základnu uhelné energie tady. Tady budu z toho uhlí vyrábět energii a tu si budu trubkou přivádět do základny. Takže tak. Takže máme perpetuum mobile. Tady to ještě pak nějak zarovnám, začistím samozřejmě a tak dále, ale princip už funguje. Takže se mějte.